Třetí díl Taekwondo magazínu zavítal do českobudějovické školy Taekwondo ITF Tongil. Pro koho je oddíl určený a jaká je jeho specialita? Širokou členskou základnu vede zkušený trenérský tým. Se začátkem školního roku se otevírají i brány Taekwonda ITF. Pomůžeme vám, jak s tímto bojovým uměním začít. A na závěr nemůže chybět ani povídání s další osobností českého taekwonda, co nám o sobě prozradil Jaromír Michl. Sledujte třetí díl Taekwondo magazínu.